You are ready to go. Já jsem tady přišel. Tak. My vás všechny vítáme u našeho streamu. Jeskou by tě Zavko, chlapi, pozdravte. Ahoj. A to Zavko dopověz to? Já nevím, já jsem přišel k nádrži, tady k tankovačce. Chtěl jsem dát Erko, mačkal jsem Erko, by se objevila babka. A už mi to nejde. No. Stavka kouzelníkem. Co? Bašan, ahoj, tak jsem v hospodě, no jo. No kde jinde by byl? Tak musíš všem říct, ať nás sledujou. Musíte jedině venku nás sledovat, ty dojte tam hezky. No, hezky, přece mi... Jestli vám řekne mamka, ať se jete koukat ty blbosti ven, ty běžte ven, ale vemte si do sebou všechno. No co když jim je přes 40? No, to... A chodím to řekne taky. Tak mamku neposlouchejte. Tak. No jo, je vidět, že je sezóna, tak tady moc vás není, ale to nevadí. To je 90, to je dobrý. Dobrý je za 3. No, tak tu... už si mluv, my jsme z minulého videa vykecaný, tak je to na tobě. Já vole kecám na každém streamu, vole, a oni jo, jedou, jo. Jedno video a jsou vole dead. Dobrý večer, jak se hoši máte a jak jste si užili Techagro. Za mě to bylo celkem na piču, no tak dneska jsem tam byl a stál to úplně za piču. Jo, dobrý.
Tam bylo možná víc tanků se žrádlem, než se strojem, ale... No co, no. Musí to občas tak být, no. Tady jak si mám to ruku, no chudé, chudáku. Dneska to vlastně měli školy zadarmo, takže tam bylo lidí. Tam bylo lidí. A jenom dopoledne, pak ve 12 nebo v půl jedný utlo a... Mrtvo. El Clidos. Školy zadarmo a to jako měli tam zadarmo i občerstvení? Ne. No určitě ne. Protože kdyby jo, tak bych si býval sehnal nějakou studentskou kartu, vole, a už bych tam lil, vole. Žrádlo, ne, chlast. Vy jste student, pane? Ne. Vypadá na to, že ne. Já jsem student univerzity třetího věku. To nevíte? Tak to nevím, šoupat ten čas, nebo ne? Jo. Já nevím, chcete šoupat čas, já bych ho šoupil. Šoupni ho tam. No počkej. Dej spánek, protože já nemám kde dát spánek. Tak jo, tak pane bezdomovec, hlavně, že mám ususa. Jo, no. Jo. Hlavně, že máš statek. Já tady mám stan. No, ten máš v kalhotech v aparánu, vole. No to je až večer. A i to se počítá. Krásný sto lidí, vidíte tady, děkuji, že jste přišli, jste si udělali chvilku častík. Jste byl v úterý a já tam teda hodně techniky doles. O, nějaká... O, lepšenice už vylezla. Očekávaná úroda. Řepka plevel, motýka. Aha. Ty jsi motýka. Hejka, motýka. Hej, co se ty hajzl? Slyšel to vůbec, který byl jeho. Já musím koupit plečku. Divari, jak se toto, jak se dělají ty plní vzorky, já už jsem zapomněl. Dáš escape, nahoď na ten satelit. Ticho, už to. Tak si nasem. 1600 korun za 0,3 hektáre. Já nemám stroj na plečku. Já nemám koně na to. Vybral si hodnoty. No. Na co plečku máš postřikovač, vole? Nemám postřikovač. Tak si ho kup. No. Já musím vytáhnout svůj nový stroj. A jdem vorat. Co jsi skoupil? Tak, já jsem utrátil. Jdem vorat, já jdu taky vorat. Já jdu vorat. Musím proto. Já si to pronajmu. Co? Postřikovač. To si pronajmíš jako. Už to máš plevel, jo? Jo. Ty vole. Když ten už to zanedbává hned od začátku. Vidíš to? To je ono. A to, koubej, tak co Ursus, už jsi zkoušel? No zkoušel, ale nic moc jako, hele, já jsem našel lepšího. Já si myslím, že to, že budu muset stříkat určitě listopadu, takže to je. Já musím stříkat. Já jsem tam byl fotý, jo, to nic. Jedeme. Já jedu. Pokud můžete, ještě dejte like, vás je 108, hoďte tam like do. Co nám to pomůže. V minulém díle tady dneska se budeme ho nahrát na YouTube, takže pokud se pak chcete ještě podívat po streamu na video, tak tady běžte na kanál a tam je nové video. Čekám, co z něho ještě vypadne. A ze Savka s Koubiče natáčeli. V mé nepřítomnosti. Když šel na výlet, ty vole. Když šel na výlet, tak když řekneš, že na borovici roste jabko. A co, jako to nemůžu na výlet, nebo co? No, každý tomu říkáme jinak, dobře. Hele, hoši. Berte vody. Hoši, já vám to říkám takhle. Je vidět, kde jsou prachy, protože mám druhý traktor z kabinu. No jo, to jsou ty milionáři. To jsou ty polský mafiány, Savko. No. Ze vším kšeftujou, vole, ze vším, no. Já kabinu nepotřebuji, já mám přírodní klimatizaci. Já mám na čerstvý vzduch. Já jsem si zapnul klimatizaci v autě a jsem pěkně v piči. Bude více videí v podání Savka Koubiše, bylo to super, to se musím zeptat jich. Jo, Milan, tady čas to není. O, Ondra, upgradeová členství na přiměření, děkujeme. Jo, zazobanec a ještě koupí dvoupatrový autobus bez tak. Koupí, co je na to pravdy? Já nemám peníze, nemám tolik za, že mám 22 tisíc. Dívej, tady vydáme něco ve slevě, kurva, nebo co? Breden! Zberu kluh. Ty vole, to je super, ne, ty vole.
To je 50, to vypadá kles dálky jak 50, kámo. To. No to je tvoje 40, kámo. Jenom teda, jenom by mohla mít ale trošku lepší textury, ale jinak dobré. Dej, vrať mi tu kapotu, ty kokot, už vidíš to? Sotva přijdou, už mi to rozebíraj, vole. Já jsem se to ani nedot. Kdybych od toho něco chytil. No, teď kvůli vám nevím, co jsem chtěl. Ale můžete mi... Kurva, necháš to být do pičí? Můžete mě vysvětlit, píče, proč není nic ve slevě? Jako farming no. Se rozhodl, že nejsou slevy? Ukáž slevy, ukáž, co tam je. Co tam je, tam nic ne. No právě! Nech to bej do prdele, vole, už to vemu a hodím do hajzlu. Ty ti snědělám. Já jsem v tom, vole. Cigán jeden, vole. Přijde a už to rozebírá, vole. A piču. Je Milan má piču? Já potřebuji herbicid, ne? Jsi ho kup? Jsi ho kup? Ne, já si potřebuji, počkej, který potřebuji? To asi budu volat pěkně dlouho, vole. Piču, to je drahý ten herbicid. Já musím jenom dvojáčkem, víš ho. Herbicid, Corteva nebo ten Helm? To asi vyjde levně nic, ne? To jsou vlastně drahý. Jsi soukromník. Tam jede mi. My jsou stejně drahý. Čer, který potřebuju na to, na plevel? Který potřebuju na plevel. Ty vole, proč jedu tudy? Jo, vlastně já jdu na 50. Ty vole, já už ani nevím kam jedu, ale hlavně že jedu. Mě to zajímalo, co ten Milan mi s tím udělal, vole. Byl tam třetí bod a už tam není, vole. Jo, půjčil. Fakt. Tak, a já vás povedu. Co se děje? Co? Kůj, co se stalo? No to se zebral třetí bod. Ne, nehrab na to, kurva, běž do prdele, vole! Ty se ti nevzal! No. To je celý Milan. Ej vole, on je navedený úplně. Namrdený. Co musel restartovat traktorovou, kdybych měl třetí bod, vole, protože bez toho asi ten pluh neodvezí. Stačí hru já pochcet. Nazdar, Hanzo, jinak video z kopání brambor bylo super, ošipry. No. Agrobrambor teda. Počkej, já jedu pryč a bez toho ani bych si na ten vole, aniž bych si... Počkej. Tady, votáč vole, blbče. Já jsem si zapomněl Hlavně, že máš mraky času vole, mi brat třetí bod vole a celkově všechno vole, ale herbicici neveme blbec. Jsem si ho zapomněl naložit. Milan. Jde snad po Milanovi, jak chceš, aby přemýšlel, ne, ty vole. Neblázni. Hoši, aspoň jedno mě neurážejte, jo? Děkuju. Už jsi vybral. Jo, to si mi sám. 300, to sem pojedu ještě jednou, ne? Ty vole. Ty vole, tím dvojákem tady budu do Vánoc příštích. Já mám teda troják, jo? Nazdar, Davide. Dneska hrajte dlouho. Až mám co dělat, jezdím na noční s pekálem. Tak jezdím. Ale upřímně, ty budeš asi tady, ty tady budeš jenom do toho, do prvního podzimního dne, bo. Ty jaký pojezd dají ticho to. Čekám, co z tebe vypadne ještě. Já se tady snažím namotat, bo. Ženská je toho, Ahoj! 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 Tyve, nechcete ten čas trošku šoupnout? Tebe šoupneme, vole. Tak jo. Už má někdo dluhý, no, Milan. Nemám! No, mohl jsem to říct, ne? Piču si ne, ještě neměl potřebu ještě něco kupovat, takže. Tyve, tak tady propálím zase celou nádrž nafty, tyve.
144 lidí víc, tady víc, tady. Ale tady se sbírá shooter, nebo ne? Já myslím, že jo, ale vlečka na to tady je. Krávy se mají určitě dobře. Já mám taky kraví. Já ne. 10. Jich mám taky pár. Já nemám seno, nemám nic, tak jsem se na to vykakal. No, protože jsi všechno dal do jamy, abys to mohl prodat, že? Ne, já to všechno nebudu prodávat. Tak kdo dám dole? Kočku mám doma. No, ale Milane, už jsme si tady takový pravidlo, že za každou službu, co budem provádět, budem platit. Nebojte, já se ten váš video, to k tomu dva si nechci, vole. No, já jsem zaplatil Koubičovi. Jo, já vím, já jsem vaše video viděl. To už bylo ještě ve videu, jo. Jo. Dobře, ty jsi mi platil, že jo, v tom videu. 1000 zlotých. Ne, jenom 900 něco, protože mi víc nešlo, jo. Který dáte nález novinky, tu českou mapu, čo hráváte? Co? Nedáme. Ne, nikdy. Prosím další otázku. V životě ne. Tak kdybys tu mapu vzal a hodil do koša. To už to možná uděláš líp. Ale mě máma ukradla koš. No máš tu. Ano. Tyba, já se musím koupit tu PF-ku snad, ty vole. No víš, že jo, na to Davide. Cože si musíš koupit? Tu PF-ku. To je co? No to je ten... Jo, ta fréza. Já nevím, co to je. Nebo co? Kurva, co to je teda? Já se musím podívat, vole, to mi to neřekne. No to není PF, to nemá PF-ka, ale vypadá to jak PF-ka. No ty myslíš tu EDčko? No já nevím, asi jo. No tu frézu malou. Jo, která stojí stejně hodně jak traktor, vole. No jo, asi na něj půjdu. Ty jsi nechal zaplý šutry, nebo ne? Ano, nechal. Tak je to dobře. Hrajeme reálně. Hrajeme reálně. Káško, počkej, kolik hrajeme stojí, reálně, kolik? Proto nemám pluk v zemi, ano. Kolik stojí? Tu jo, 16,5 tisíce stojí vlečka na kamen. Jo, tak to jsme dobrý, vole. Pojde. To je zrmo. Ale to asi k tomu máš připočítaný i ty mentály, co to budou sbírat ten shooter. Ale asi tak na 2 roky dopředu, vole. Předplacení na 10 let dopředu. A zase to tak moje po... No jen to spolavit tam... Ta bůry nerastla, no to víš. Vole, nechceš tomu nějaký odborný jakoby slovník? Ne. Teď vypálím. No, chtěl jsem říct, jak no. Ale Koubič, ty věc má chvála na to vaše video teda. Dobrý, že? Ne, to jsem řekl, jenom vypopích Michala. Teda Michala, ty vole. Já už jsem zmatlanej, ty vole. Ne, už mu můj telefon. No asi, kde ještě mu někdo čas. Volá. Nemůžu mluvit. Můžeš mluvit, vem si to, my to vememe za tebe. To já už vím, to vy se toho nebojíte. Má to dipky. No, jsem rád. No, je to aspoň ženskýho pohlaví. Ženskýho teda. Ne, tohle nebylo ženské pohlaví. Tak to neber. To neber. To nic, nemá. Zablokovat! To počká, to počká. Jo, ten bouradličnej pluh, vole, stojí můj? Já jsem si ho nevzal. To, no, a budeš tady půl roka jak já, vole. Já zde se pokusím něco nemožného. Píšu přijímačky. Útok, to jdeš dál, než dál, než dál. Víc. Jasně. Sávko, tak keď tam chýbají měkčené, tak se to těžko čítá. Jsou změkčený. Já si docházejí paměťový... Mně dochází asi paměťový buňky, ty jo. Ani nepřišli, co? Ne, co? To je slečna, co začíná na M a končí na V, Milane. Majerová. Bajerová. Majerová. Ne, Martin mi volal. To bude masopustová. Ale to mě nenapadlo. Děkuji za to. Co se vám líbilo na té chagru v Brně? To vám řekne jednoznačně všichni. Nic. Jo no, nic tam nebylo. Asi. Akorát... Byl Agrio, měl hezký stánek.
Mrdatelou. Mrdatelou. Jako, ale to Agrio třeba mě se od nich líbí, jenom je potřikovat. Jsme pracháči, Tome! My jsme to dokázali! Vyšlata! Ale spíš tam, spíš tam preferovali ty značky, bude tam jen Opal, Masej. Lemken a takhle, ale pak tam jako zastoupení třeba Klase nebylo. Byl tam Klas, ano, ale... Sedláček tam byl. No, tak to je. A kde byly ty casey postaveny venku? No, to je od PV jeden techniky. Penta, jeden case. No, ani do haly nepustili. Takový to, pronajímat si plochy jsou moc drahý, tak to serem postavím, to bylo na parkoviště, jdem do prdele. Tomu se říká marketing. Je to fakt. Ale já vím, Vojto, kolik jsou ty ceny. To je prostě ceny jak na Agri technice, vole. Za to pro mě, po co se firma nevyplatí. Jo, no, pro tam stromaní agromekanéry. My se taky jako nebavili s kolegou o to, a že třeba když jedete do kamene, tak mu vidíte mnohem víc parády za úplný hovno. Přesně. Což to jo. O, tak tam taky neplatíš, vole, milion, vole, za plochu, že jo? Ale nemůžeš platit skoro nic, že jo? Tam asi ne, ale tady jo, vole. Ale úplně hele, zbytečně. Hele, já těm firmám dám návrh. Uděláme polní den na mý zahradě za poloviční ceny ty vystavovací plochy. No, ty vole. Tomu se říká marketing. Ale pod podmínkou, že tam bude ten novej Zetor, já ho chci vyzkoušet. Jo, mně se jako, tam jak tam byly ty drobné firmy, co se týče jako já nevím, ty to jako jsi ne, to nespomněl, mně se to vyplatí. Víď? Jakže mají stánek tam dělaný. No když si řekneš, že stromáci ti řeknou, že to je drahý. Jo. A pak tam, jedou třeba takový ty malý firmy jako Opal, jo a takový. No, opa, zase nějak vám malá firma se, že jo? No, daj jedno, ale víš, jak to myslíš. Hmm, chápu. Tak, ne, tak jmenuji menší firmu, no, teda. Lemken. No, taky Agrio, taky není o dost větší, že jo? No, lidi, a třeba to Agrio třeba berem, takhle. A tak oni tam byli s Kekrlingem, společně. Jo, takhle, no. To je jakoby jedno zastoupení. Ne, prostě už to nebylo tak, kdo co to pamatuje my za mladých dětských let. Ale tak víš co, ona už se prostě, už se ta prezentace ty techniky mění, no. Už tohle pro ty firmy už není lukrativní, tohle tam se prostě nedělá. Mění. No, ten už, covid to rosek. A taky, a tak to už postupně stejně už, to jako když jste nebyl tenkrát v té firmě, jak už prostě se o to, už tenkrát se o to mluvilo, že už naši technika nebude. Protože vědí, že třeba za 2 miliony můžou udělat mnohem větší luxus než něco takový, no. Přesně, můžu udělat ten svůj Deerfest a Mike Witt, že jo? A hlavně, a vlastně hlavně tady už máš malé pravděpodobně, že se tam dohodne nějaký kšeft. Tady se prakticky na těch výstavách žádný kšefty nedohadují. Všechno je buď na polních dnech, nebo třeba jak mají Deerfest v Strmáci, nebo něco takového. Milan ví, už hodně domluvil kšeftu. Tak ne, tak jsem viděl, jak to chodí, že jo, v tomhle. A nebylo to úřední tajemství? No. Normálně známý tohle. To máš koubit zvoraný. Vojto, to je, to dělají normálně, to je v servě vyrábí, když si myslíš, že tu aplikátor na Kejdu, tak to oni normálně vyrábí, jak jo, na tu Kejdu. To je ten aplikátor, to mi normálně vyrábí. Ale těch mám lagy. Kolik to koupíš ještě zbývá? Ještě tak půlka, no. Chyba, to mě taky, jak je to dobrý. On spíš zákazníci jsou Vojto pozvaný, jak ono, kdybys tam měl pozvat, jakoby... Veřejnost, tak jakoby... To je, nevím, to se asi nevyplatí. Tam pojď svůj zákazník, jak se ti přece jenom vyplatí, že? Tak co vy krávy? Mléko máte? Máte? Jo, já se díval, že se podařilo ty krávy nakrmit úplně naplno, jo? Pomale. Ty, on to skoro nežere, ty krávy. Těch 10 kráv to bude žrat dlouho, to se no, to mám klid. Kolik jsi dostal za mlíko? Ještě nic? No jo, ty to vlastně odvážíš ručně. Ne, tady by měl být ten
automatic milk sale nebo není, já jsem blbec. Nevím, ty nepovím. Jestli jsi jsi blbej, tak to ti třeba odpovím, ale... Jestli jsi tam šadery, to musíte tady na ty dva, to já to nerozumím. Já to taky neumím, bo, já jsem to úplně blbej. No taky neumím. He, a je to. Ne, a to je návod nějaký. Ano, prosím. Tyhle ten dvoják, to je mrtkovina. Já jsem tam ty vole fakt ten, to prodej toho mlíka nedal, tam musím ještě... Tak budem jezdit růčos. A čím? Fekalem. Kterým, jako tím, kterým budu pochvívat, že to hovna, jo? Jo. No, ale do toho to nedáš. To je pak povědčem pojď. Ty vole, tady ta hydraulika padá půl století, ty vole. Tak máš asi prdeli kostku už. No, no. Já to mám takovou tu hrací, víš? Já se koukám. Já mám 207 litrů mlíka, ale to není... To není zrovna moc. To není zrovna moc, no. Ty jo, takhle dobrý, že jsem u slunku hustý. Jo. Tyhle, ty máš půlku, jo, to vidím, vole, ty máš víc, vole, ty. Já jsem jel od prostředka, jak mám půlku. Já taky jedu od prostředka, ale tím dvojákem mi to vůbec neubejvá, vole. A ti pak přijdu pomoct třeba. Ne, to bych musel platit. To jsi naser. Ne, uvidíme, kolik to bude mít. Jinak šadery, kdo byste chtěli, jak se napište na YouTube Jankus šadery. Tam máte video i s návodem podrobným, jak se šadery vůbec dávají do hry a tak. To je hajzl, vole, já ho vyhodím. Veď? To je furt bere kapotu, vole, cigán jeden zasranej. Ono to na stojí dneska hodně peněz, veď, tak. No právě, já jsem se díval, tak to, tak laminátka, vole, to stojí 16 000. No a plechovka taky, jo. No plechovka to ani nemají už. To nevydělají, nedělají už. Nedělají, ale laminátku mají za 16 000. Už je to veterán, no. Sere ta konzola na ten čelák, vole, to by nelíbí. Tí. Piden. Nazdaj. Máš nějaký proklus? Ty vole, tady to je jeden velký proklus, vole. Pojď se, to je záběr, ty vole, že... Já i motičkou bych dělal víc, vole. Tak mi tam stojí, jak vyme Rage a Rie. No, ten tady budeme tak chodit, vole. Jak jste docílili té grafiky? Ty vole, vody seš milané reza, tej ty vole. Co, no tak to je stres, no. Aha, proto zrezivěl. Já jsem tak byl často pod vodou, že prostě... Oni je to šauma, oni, vole, já jsem se topil v dluhách. To zrezivěl. Já jste docelili té grafiky. Shadery od Jankuse. Napiš si na YouTube Jankus Shadery. Je to Polák a tam je všechno přímo napsaný. On tam všechno vysvětlí podrobně. Ale mě ne Jankus. Ty vole, já se staro. Já nemám co dělat. Milan chytl KTN syndrom. To je KTM syndrom, to je motorka, ne? Tlačí motorku si to. Pěně, co se tak koukáš, že se u toho tak směješ. Řekni, jak si vemte pivo a pojďte za mnou, chlapci. Musíme dělat. Martin Gura, o, že z práce jsou druhů. Marčal, tak ale jedem na ty pneumatiky. Já mám vyplou prdel, teda vyplou závěrku. No, vyplou prdel máš taky, vole. No, to bych chtěl vidět. KTM je oranžová, takže RS, aha. To mě sere, že to neprodalo mlíko a potřebuji peníze. No, tam asi hodně máš, vole. To on se má. Zdravím vás, pánové, a přeju fajn večer, ahoj!
kurva, ať se mi nechal. Oj, oj, oj. Oj, oj. Co, budu, co mám dělat, kurva? Ano. Ne, ano. Nebudu si půjčovat, nebudu. A ne, je. Nebudu si půjčovat. Na to by si ty prosím mě půjčoval zase nějakou velkou kiávu. Nebudu půjčovat. Kurva, že nejdu vymazat ty základní módy, vole, aby nemohl kupovat nic. Kurva, tady nikde by mě, co by to je? Tady to je. Hledá hračky, vole. No fakt hledá hračky. Nehledám hračky. Hledá hračky. Nehledám. On by aspoň nebyl vidět, ty vole. Vidí on to, on... Ale kouká na 161 lidí. Videu, 161 lidí. Já zalejvám. Plus 2, to je 163. A ty chceš jako rosto. Já jsem se byl vychcat u 100 doly. Jo, a proto tam pochcel hračku. Aha. Ale jsem si nic nevzal. Jsem si žádnou nevzal. No za tu hračku dostaneš kolik to, co jsme říkali, nějaký kolem 4 tisíc zlatých, ne? Na co? Za tu hračku, co to je za pičovinu? Myslím, no. Ale Olikos, myslíš jako Simple IC, to nevím, jakou máme verzi, já ti úplně pošlu, jestli chceš. Já nemám co dělat, ty vole. Jo, já to umím za chvilku dovoraný už, tak to šoupem. Já taky. Tak potom můžem šoupat čas jeden po druhý. Až do jara. Kolik ti to zbývá? Já teď mám tak 10 pluhů. Já tak 5. No jo, to je o to radlici víc. To mi nevychází. Kubi Zevko, děkuji za video, díky kterému mi utekla hodina angličtiny. My jsme vám nešplechtili anglicky. To nevadí, ale utekla jim hodina. Už to mělo půl hodiny. Já vím, jak to myslíš s tím Simple IC, protože já jsem tam měl taky jednu verzi. A to byla verze Simple IC, kdy my jsme prostě... Já jsem něco udělal v té hře. A ostatní neviděli, že jsem si třeba sundal blatníky nebo kapotu, jo. Tak jsem potom zkusil jinou verzi Simple IC. A pak to začalo fungovat. A vlastně my to můžeme potom přetočit až na jaro, ne? Jo. Ale je to pod tím zima. Jaro, je to pod tím zima, prdělí si drápy z vidry. Kdybych to poslal, tak by byl hodný potom. Ale jenom až potom. A ti to pošlu. Ubozí až. Ne, tak budu čekat na Savky, než bylo hořá, tak. Jo, uber vody, Bruneto. Uber vody. Takže ještě jednou, Milane, znáš Terku Krupkovou? Jo, to chodí s mrkvou, ne? Neznám ji osobně, ale znám ji jako jenom, takže vím, že je stejně s Dominikem. Asi Milan u výslechu, tyjo. Očividně. Já asi úplně ta lampička do ksichtu. Takže nebudeš mluvit. Já jsem s žádnou Terezou nic neměl. S Žanetou? S Terezou. Nebo jo? Ty musíš ti rozmyslet, co ti přihraje víc, ne? Ach jo. No samozřejmě, že ne. Pere. Aha. Já si ty si to nestál, to tady stály tyhle dva. Tak znáš ji nebo ne? Jestli myslíš tady tu 40, tak je to původně Ursus, ale má i konfiguraci ze Tora, takže... Ty. A já on to klidně vidím na Discord. Tak znáš ji nebo ne? No jasně, takže znáš. Plesk. Mlho, mlask. Znáš ji? No jasně, to je, znáš. To je Milanovi podobný, a co? Co kicaš, já žádný holky neznám.
On je vlastně on je, kluky, že jo? On je tam, on je, jak se tomu říká do píči? On je buzeján? Ne, ty vole, jeptiška, on je jeptišák. Myslím, že minoritní, vole. On je jeptišák. On bydlí v klášteře, že jo? Jo. Kde ještě nejsou internety, tam točí klikou. Inženýrka, je tříbarevná. Co? Auto bitma, družstvení bitma, vole. Penězek šlupik. Má Milan, no tom víme. Za to pletem. Ale my Koubič víme, že má penězek šlupek, jo přece. Nej se. Sbírá hračky, tak přece má penězek šlupek. Já se taky začnu sbírat hračku. Toy Story. Toy Story? Jo. Kolik stojí plugy? Ano. Ježíš, já jsem se chtěl zasmát, ale asi ne, asi se mi nechce už. Pojď. Ne, to by bylo moc drsný. Pojď. Ne. Tak proč? Ne, nic, pojď. Daj. Ne. Dělej. Já mám auto z Tuzexu. No, jo. Já už čumí na paterák, vole, to je jasný. Aj. Ten neví, je strápě, ale to asi normální. Zas čumí na ten paterák, vole, podmítací, já se na to vyseru. No ale proč tam je 18 kg, když bych to utáhl? Já, to je ale až dovorám, taky to řeknu, jo. On mě nevnímá. No, až mi, dobře, mi to řekneš, až to doděláš. Ne, já jenom, víš co, kolik jsi udělal fotek se mnou a kolik s Koubičem, ale to je v pohodě. Jo, že taky jsou nejsou použitelný vůbec, vole. Jo. Tak to řekni rovnou, vole, ne, že nejsem fotek. To jsem přesně věděl, že on přiběhne a začne fotit. Já se fotím. Dá. Zautrujete véložky vy dva. Jo. No, no? Stejně už máš, vole, souvratě jenom, vole. Že mi došla žárovka, nebo co říkáš? A žárovka. Tyve, zase kouká na nějaký to, ale šálek na té Kangru byl, nebo? Jaký šálek? Na to jsi teď koukal. Aha. Šálek kávy, ten to byl taky. Savku, já bych chtěl, jak vypadají ty šálky, vole, u ty Fortery, to jsou motoru. Cože? Já bych strašně chtěl vidět, jak vypadají třeba ty šálky v tom motoru, vole, u ty Fortery. Když jsou v prdelí písty, vole, to už je co říct. A to je ty po tý, co má na kroucíno 6000? 6,5, no. To je rekord, co docela? Já si lejku si. Nevím, já musím mít něco špatně prostě, vole. Tak víš co, vole, taky já jsem přetěžoval, že jo? No jistě, válama. No válama, tak jako já jsem s něm jezdil tady 2-3 roky, nebo jak dlouho jsem s něm jezdil s fekálem, že jo? Jsem, no. A předtím to jezdil s fekálem furt. Uvidíš. I s tou 15 to jezdilo. No. O, tak to se pak nedivím, vole. No počkej, ale pak to jezdilo jenom s 12. No. A je to 140, ne? Ano. Tady byl Holland a to je nějaká, nevím, co to je. To je 60-70, to nevím, kolik má koní. Ale taky to jezdilo s 12 kubíkem i s 15 kubíkem. Jak tam ale řad ty kvalty? Tyve, mám světý to, ne vole. A koukám, že tam že nemá žádný špalky. Ani závažit kolik nemám. Kolik toho Koubič máš? Já už to mám hotový, skoro. Tak se nejezdí, já už mám jednu souvrať. Já se koukám, no. Koubič, když se mi do farty sedneš, tak ji vždy dojebeš, co se děje. Já nic. Já jsem s něho jezdil půl dne ve válech. Pak začala tlačit do vody.
Takhle, jestli máš 6000, nebo 6500 motohodin bez zásahu. Tak jako víš co, těsný pod hlavou se měnilo 100% několikrát, jo, ale... Ale jako díly motoru, tak nic. Pam pam piram pam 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 pam. Do piče, a je to. Jaj. Proč se Milan se Savkou furt tak hrotí? Ty co? Co? Proč se s tebou furt tak hrotím? Já vím. Ty co? Já ho hrotím. Ty kundo. Kundo v mým sklepě. Jelej vole tady, vole, vorej. Vodle. To teda po smrti není možný, že to už... No. Dám si posledního zlatýho bažanta. Ale prosím tě. Nealko, to myslí nealko. No nealko, to by mi už navěřil. Tak, teď se mi to celý pomrdalo. Koukám. Tak, krásný. Tak, to ty přeházelo. Mám dvoračku vánu. Ty vole. Tím dvojákem se mi o tom asi zdát, jo. Bude, takový to Milančovi na paterák. Jak je to možný, že ten paterák potřebuje jenom 25 koní a ten troják 40? Zdravím tady páni Cyril. Roman Petrovič je tady v Savku. A daj. Den. No jak to se dneska děje? Voraj, kluci, voraj. Tam se válí zase. Já se válím, já se na pivo. Nealko. Ale to Brno je slušně ucpaný. Jak jde, no. Dej, tam mají služení někde. Hej, jo, oni tam předělávají jednu část u Brně, no. Ale já jsem u Devíti křížů, nebo někde tam jsem sjel, nebo ještě dřív do něco takovýho. No, tam, já vím, kdo je myslíš, no. Tak tam jsem sjel, no a pak jsem píča uhnul blbě a zase jsem na dálnicu, že jo. Tam, kde to bylo všude ucpaný. By mě zajímalo, kde jsi tam na dálnicu znovu, vole. No, u Devíti křížů myslím, že to bylo. Jako asi tak v Průhonicích. Hovno, no, ale u devíti křížů jsi sjel. Ne, počkej, já se mám na mapy. No, já vím, kde jsi sjel, no asi. Já ti to řeknu, vole. Řeknu ti můj dnešní talent, vole. Ty jsi talent. Ty jsi Pražák jde do Brna, vole. Já jsem Pražák, jo, ty pičo jedna. Skoro, no. No to jo, vole. Brno. Tak, Brno. Tak. Kde je dálnice? Kde je dálnice? Já už jsem si jel přes Domašov, tam jel. No, vyjel z Rosic na Rosic, ne vole? No, vyjel jsem Domašov, přijel jsem přes Říčany. Tak. Tady začala moje story, vole. Tady u Kývalky jsem asi jako, ne, jo, u Kývalky jsem jak ta píča, místo doleva jel rovně. A najel jsem do té ucpaný dálnice, vole. Já už vím. Já jsem zapomněl, nebo blbě jsem uhnul, abych to objel ze zhora no, po starý. Místo, abys nadjel na dálnici, tak si jel furt rovně na dálnici. No, tak jsem najel na dálnici, vole. Říkám, no já jsem píča. Tak jsem přijel přesně o 3 minuty díl, co jeli po tý starý, vole. Takže naštěstí to nebylo tak jako seklý. Jak, já už mám hotovo, takže. Já taky. Já to odvezu a můžem toto, můžem šoupat čas. A pak říkaj, já dokdy.
No jara. Dobré, a ty si hlavně hlídej, aby měli krávy co žrát. Tak stejně asi nepojede jim nasekat sníh. Jo, ale tak asi jako třeba koupí balík, že jo? Sra, tak si žerou, ne? No právě, že když nebudou mít co žrát, tak si nebudou žrát. Ať se zvykaj. Jo tak, ať si zvykaj. Ať mají to, ať mají krmení, jo, 26 000 litrů, vole. Já mám na krmení ještě do příštího roku. Jo. A i slámu mají. Slámu nemám. Jsi koupil. No za to ne. Pak řekni teda. Já si počkám až na svoju. Já jsem pojel odbočit skoro. Makarena. Jak v Brně, vole. Jak v Brně. Asi, kdo se tam může ztratit v tom Brně? Kdo se může ztratit v tom Brně? Já jsem se ztratil v Brně, vole. To je jedno, to já už je v oblast Brno. Já bych se tam třeba ztratil. Já se ztratil, já jsem jenom řekl ty čuráku, že jsem uhnul blbě, vole. Ty vole, jak jsem si zas mohl nabrat do píči, osivo, vole. Jak jsem si mohl nabrat do lopaty, osivo. Aby, jak mě pozor nic, ne? Tak přijď, ne, nevíš, že ta klíka, vole. Nejde mi to, já nemám přístup, vole. Yeah. Můžete to šoupnout. Dobrý den, sousedo. Jdem to šoustnout. Jdem to šoustnout? Oh, jdem šustit, co šoustnout. Šustíme. Ty vadíte, já Milane, spíš dlouho, kujva. Jo, no. Já se rád vyspím. No, já budu bez peněz náře, ty vole. Proč? To? Jen tak. Počkej, jak se na tom kraví. Ty vole, 4000, 5000 ping. Fakt, kraví jsou na tom dobře. Jdeme spát. My jdeme spát dál. Já si spinkám ze svou lodí. Až by ty kraví mohli něco kurva jako vyprodukovat. No oni produkujou, ale oni jaksi tak trošku nemůžou prodávat, protože jsem zapomněl ten mod automatický prodávání mlíka. No to je debil. Produkují metan. A pí je prdol. Nechci spát, já jsem teď pana slevy. Ale nebudeš ani slevy, vážený. Furt taky slevy. Kujba. Víš, ještě bys to koupil levně jak já, vole. Jo, přesně, kurva. Piče, hej. Ve slevě je fekál akorát. No, ten triozák, vole, no, ten má, jej mám. A jo, jak jdem spát, tak já se budu muset odvít za chvilku mlíko sám, vole. Furt akorát platí. Jo, ty určitě za chvilku přeteče, za chvilku ti určitě přeteče pako, hele, neboj. Jo, vole, už to za chvilku, už to budu muset odlivat do pet flašek, vole. No, z těch 10 krav, vole, si myslím, že nehrozí nic takovýho. Co, vy se tomu smějete, vole, hoši. No, dodáme to do března nebo dubna. V dubnu... No. Rozhodně, nahrnu, až potřebuju, no. Jo, ty tak, vole. Haló. No? No, pojď dál. Březen nebo duben? A i červen klidně. Jej, tepil. No my budeme zahle brambory, víš? Nebo aspoň já nevím jak Savka, ale... Já nemám kam. Já musím taky, vole. Nemám kom. Mám řepku. Ty vole, ostříkovač ve slevě za 37 000 zlotých. O, Bobíka kupuju. No, Kubotu. Tak ještě jeden měsíc, ne? Počkej. Kvěně se to laguje jako krát, co to dneska hrabe, aha. Láta, tu máš to UFO. UFO orno. Ale vidíte, jak ty peníze ubejvají, vole, každý měsíc. Jo, za chvilku nebudu mít nic, vole. Ale až mi to spadne, tak sorry. Jo. Já koukám, že ty internety dneska asi nemají svoji silnou stránku. Jsem v minusu. Já ne, mám 120. Ty vole, mě ubyli. Já jsem v minusu. Jak to, že mi ubylo 5000? Co? Jak to, že mi ubylo 5000?
No nájem vozidel, údržba majetku, tak. Já nemám nic nájmu, je tam kupený. No tak údržba majetku a tak? To je vole, kurva údržba majetku. 3,5 tisíce litrů mlíka, vole, to by bylo za kolik peněz, vole. Kde to je? Kde je mlíko? Ty vole, já bych měl 30 tisíc, vole. Z mlíka, jo. Ne, 30 tisíc peněz, vole, bych měl. Mlíko. Protože mlíko stojí za 1000 litrů skoro 10 000 zlotých, vole. O kurva, dřív teď. Já mám 3,5 tisíce za litru, vole. Já 2600. Tak já jdu koupit sazeč asi. Ty nemáš sazeč? Ne. Ani nevím, kde ho mám lidé. Ty vole, kvadrek ve slevě beru. To je ve slevě, ukáž. Vlastně, to, mě je to uprdele, co je ve slevě, když nemám to co nakupovat. Ale... Nejenom, že nemám za co nakupovat, já nemám ani za co pronajímat. To ne... Jo, já budu mít zakázky, jo? Nic no, já usmykuju pole. Nemůžu dělat zakázku, když musím na vás čekat. Co? Co? Nemusíš. Nemusíš na vás čekat. Ale zakázky děláš jenom se svýma strojama, je ti to jasný? Ne, vůbec, to vůbec. Ty vole, on je fakt ale nějaký jeblej, minule jsme to říkali a on to furt nechápe. Nemám podmítač. Tak si ho kup, prodaj mi si ho za svý, vole. Jo, nemám peníze, ho. Vole. Ty vole, chápeš toho dementa? Soka. On prostě vytváří problémy, kde nejsou. Já žádný problémy nevytvářím. Já jsem žádný problém neřekl. Já bych řekl, že ty seš problém, ale ne, neřekl jsem to. Řekl jsi to. Hajzle. On vůbec neumí hospodařit se svojí půdou. A já nehospodařím se svojí půdou, ty, typile. Tak si půjč na pole a kup si pole, když máš roupy. Jasně, pak budu poslouchat, jak jsem zadlužený. To nebudeš poslouchat od nás, protože my půjdem taky. No jasně, a zase vole, já budu nejvíc. Se nakoupí, že ten je v mínusu. Ale nemám ještě půjčku, bacha na to. No, blbeček, vole. Debil, blbeček. Debil, blbeček. A tam je vzadu. Potřebuju kurva vápno. Ty vole, tohle nepochopím. Proč nevyřešej to? Co? Ten kurzor. No to taky nechápu. Ale dobrý den pánové a dámo, kdo je dáma? Milan? Jsem slyšel dneska od kolegu, že jsi jel do Vídně pro půjčku. Jsem nejel do Vídně, jsem jel do Varšavy. No, to je vedle, ne? Jo, těsně vedle. Hajzli. Hajzli jední. Archanti jední. Ty vole, ještě budeme kupovat kombajn. A to mě zajímalo. No jo, vole, no co koupím asi tak. 70 zlotých, joští. Já jsem zvědavý, z čeho to koupím teda. Hele, Savko, děkuju, že jsi řekl o tom vápnu, protože jsem zapomněl na ten vápno chvíl pod brambory. Já ho nepotřebuju, ale. Já právě jo. Ahoj, Kubo. Já potřebuju hodně moc, pak to usmíkuju. Počkej, a pak tam vápno, level potřebuje zválet, ale já si sem blbím tom, vole. Level potřebuje zválet. Půdní typy. PH žlutý, tak to je pěkně v píči. Takže koukám, že já jsem na tom stejně v prdeli jak ty. Ne, já mám PH červený. Aha, tak to ještě vydrží. Pa pa para tara tara. Já myslím, že tady byla kolonka potřeba vápnění, vole. No jo, ale v precížnu... Ne, tam nebyla kolonka, ale to bylo to si plně 19. Oh. Ale v precížnu to vápnění máš prostě daný a hotovo. Přesto nejde šalina. Co čet, Milan dostal si půjčku na toho sumerku do kolonie. Jsem snažil žádnou půjčku. Je to trochu. A chtělo by to na pole půjčku, ale nebo nechci. Ty vole, jak já můžu sázet do piči brambory, tam ještě pšenicu, vole. Tak jsem si koupil sazeč, vole.
A co jsem ti říkal? Dám tam mezi plodinu pod ty brambory a pak tam dám brambory, protože... Já ji tam nedal, vole, no. A to no, tak jsi blbej, vole, tak tam je brambory. Když to říká furt tak nahlas. Jo, nevím, co to je, ale uráží mě to. Tak ale jde tam ty blinker, vy idioti. Tak tam jde brambory, vole, po bramborách, jednou to vydržíš. Ne, to je asi čina. Já tam půjdu zdát nějakou jařinu. Tyve, takže já koupím kombajn a prakticky budu vynášet na vás. Nebudeš, já se koupím taky. Za co? Pro nám mlíko. Ty vole. Pro nám mlíko, jak si vás koupím všecky. Ty vás mlíko nemám. No. A já mlíko nedám, tak si ho nedám. Neboj, ale nemusíš to kontrolovat, když na to nemáš. Děkuju. Já bych eventuálně na ten kombajn jako koupit mohl, ale... A mě se eventuálně asi nechte. Já se budu muset zadlužit, vole, skrz kombajn potom. Jo, půjč, ne. Jo. Co? Tak si jo, půjč a splácej ho tak. Budu to tady je ten mod, ne? Budu muset, ne. No, jakoby nájem tady je, no. A jakoby leasing. Tady já jsem akorát senka nedával to, ten nájem polí, protože Milan už by vole měl Fenda vole, polí, a tam byl Lípek Babiš. Ale prosím tě. Ty z něho byl Babiška. Babička. Babiška. Bambiš. Paniš. Tak já jsem chtěl to méně vědět, kolik ty pole stojí. Ty vole, mě nevyšlo na kousíček vápno, nevadí. Až jsem se z toho pustil. Jsem na kousíček. Tak co teď můžu sejít? No v dubnu tak... všechno. Bavlna, to je moje. Já bych učil o fíně. Co? Potřebuju peníze. A máte ty úplně rozdělí podle roku, že začne třeba v 50. letech a budete to postupně dál, začíná ze 40. roku a pak nějak dopadne. Hele, o tom módu vím, ale to je hrozně složitý, abys tam potom do toho módu musel jako aj zapsat, jo? Prostě rok výroby a takovýhle, jo? A to se mi nechce, abych do každého módu musel zapisovat. Tak jakože jedem bez toho, ale prostě jedem rozumně, teda my se Savkem, jo? Suky, kura, co furt je to, vole? Co proti němu máš, proti tomu Milanovi, můžeš se uklidnit vlastně. Jo, přesně, nepíši. Ty ho furt jenom drtíš, já taky, ale chvíli. A ty vole, prostě bych se toho uklidnit. Ty vole, jak tohle dopadne, to nevím, ty vole. To já taky nevím. To jsem zvědavý, kdy já si koupím nějaký pole, vole. Ty píče. Tak. Jak vidíš, tam my se Savkem jsme si ho už koupili, jo? A nemuseli jsme ani čekat. Ty vole. Však ty máš to, však ty máš tohle. Však máš taky pole. Co mám tohle? No, ty jsi se si vzali všechno na půjčku. Jako, ne, já nechci být dementní, ale ta sečka je ultra dementní. Která sečka? No co mám? Tak která sečka? No to je ta stará, protože mám na to. Já jsem si nabral osivo do lžice. Jo. No a ono to počítá i z ty lžice. No to... To není nevím, dementní, jak to zkusit, ale já prostě nemám oddělenou lžíci a... Hele, a to není dementní sečkou, to je prostě farmingy, takhle to funguje vždycky. Fakt, jo. Jo, fakt, to není sečkou. No tak mám větší násypku, odpoň to je dobrý. Já jsem ten grávěk nechal. Hej, měl bys jsi to kurva postříkat, co mají Peťou tam je. Taky mám, ale nemám na postříkovač.
Ty vole, já jdu stejt, já to nemám stržený, já jsem kus kreténa, ty vole. Oje blbec. Já ti to můžu postříkat, jestli chceš. Ne, to by stálo peníze, on je nemá. Ne, děkuji. Já nemám peníze. Nechceš, jo? Ne. Nemám těch zaplatit. A co děláš ty, Milane? No, jsem tak poflaku. On si tak koupil kultivátor, aby si teďka mohl zase zaparkovat. Mám to na leasing, mám ještě 5 let, to budu splácet. Přesně. Přesně tak. Nemám ty branky, kurva. No ale správně bys to měl pod brambory ještě před kultivátorem, ne? Jo no. Abys nadělal zem? Nemám peníze. Nemám peníze. Hold, hele, hold, zvýším přítlak sazeče a... Je. No. Nevím, jak toho mám docílit s tou třicítkou, ale dobrý. Ty, já bych mohl prodat traktor. Ty můžeš být rád, že tam vůbec nějaký tlak je. Jo no, úplně že. Když nemám peníze, šít, to bych mohl, to je pravda, tyba, to bych mohl. No. Prodat traktor, víš? Ne, oni mají v chatu dobrý nápad. Jaký? Já jdu s tímhletím kultivátorem dělat zakázku. Nechci. No. Jo, ty zakázku jo, to běž, ale já nechci. Protože nemám jak zaplatit. Kouřit péra se mi nechce. Pilu mi toho černýho macatýho. Jelej. Cumlej, dělej cumlej. Přitláč. Dudlajda. Hej, to mě sere, to automaticky prodej mlíka, že jsem ga nedal, jinak já bych byl za vodou, já bych měl tady... Mě by vlastně to mlíko pomale vydělávalo na ty nájmy. No, já nemám ani kjavky. Jedeme! Zrovna jsem vybral to největší pole, ne? Já piča. Tak dobrý, jak měl. Ty jsi to vybral podle pěti, jsi bude dělat tohle, jo. Jsem si zrovna vybral 72. Ukáž. Kde je 72? A dole. Ty pičo, tak to je hodně štěstí, tak to máš dneska co dělat. Hele? On to? Milan už ví, že tady není navigace. No, já nevím. Řekl jsi mu to? No, nevím, tak asi neví. No tady je taková ta simple navigace, jak jsme to měli z začátku, ne? Ale to mi nenastavilo ani taky. Kupete mi ho. Ty mi to řekl borce, nechceš mi dudlajda. Kupete, že Milan, když tak jste bavili o ty navigace, co tady je, kterou neumí nastavit, a Milan na Google. 20. Jak nastavit navigaci? Jak nastavit navigaci? Milan na Google 20.05. Jak resetovat farmingy a proč mám růžový traktor, vole. To jim na si zpítuje svědomí, co udělal. Asi chyba spojení, jo. Milane! Co je, počkej, hledám pole. Už jak to je vyrostlé, kurva, tak já to jdu teda udělat, no. Jedu. Jenom peníze. Tak jo. Asi startuje Urzuza. Jdete, abych se vyhrabal z těch finančních sraček, jaký si budu muset udělat off-stream nějakou zakázku. Tak koukám, že tě mě nakazil. No ne, ale já to budu dělat se svým traktorem, já se nebudu půjčovat traktorem. Když já taky jen se svým traktorem. No právě, protože jsme jí to řekli, jinak bys půjčoval ze tor, ale moc bys nepomohl, kdyby zostal 3 metrový teráno. Ty má taky 3 metry. Pozor, pokud to nedoděláš, než odejdeš, tak zakázka po resetu serveru bugne a bude odkliknutá jako nesplněná, nedokončená. Aha.
jste mu neměli říkat. Co? To právě, že měli, bude dlouhý stream, a co? Je co? Jo, to vím, to stihnu. A to seru. Co, už mám 2%, vole. Jejo, a tak za 8000 zlotých. No, kdyby prodám mlíko, tak jich mám, vole, že se v ní můžu koupat, těch zlotých. Už 4%. Já jsem chtěl pojít, jak tady budou vypadat, já mám teda ty Janku serv, ty... Vždycky je záznam, Simone. Máš tady 186 diváků, děkujeme moc, dejte like vole. Ještě. Všichni přišli z práce, teda no. Spíš z hospody. Hospody? Ty vem, jo, já jsem vlastně tady něco vypínal, ty vole. A jedem. Bo aspoň co stalo, jo, je to možný. Kdo nemá navigace, jezdí jako po 2.12, co? Jo, po 2.12, co kecají, to je rovně, když střelíš, půjde se na to. Po rovno, no. Co? Nebojte se nic. Jedeme. Pam. Ha, už má 7%. To je rychle za chvilku. Bude vydělané. Tyba, já musím ještě teda jít zase jít. Chudá soukromí, kterému to děláš, to bude na koso. A na krabe dělané, že jako asi tě. Milan je sdílená na kraba. Přesně. Výhradně. Usejt. Máte zapnuté kamení, jo? Vyplovoval jsem tady dva zuby na branách. To je to tvoje malování. A je copyright? No, v tím skurvením hlasem ne. Tak falešně, vole, že nám ještě dají peníze za to, abych nezpíval. Asi. Je vole, jdu 12% už. Co? To je za chvilku dorobené. Co tě nemá? A je, jak jsi zablokl. Čemu musím se zeptat? Máte, co máte za šedery? Při multiplayeru to stačí dát. I na nedek serveru to musíš mít stažený každý hráč zvlášť do píšeče. Jo. Yeah. Hele. Shadery, když si napíšeš na YouTube Jankus Shadery, tak tam budeš mít návod, jo. A ty Shadery máš ty v počítači, vůbec jakoby to nemá vliv na to, jestli je někdo má nebo ne. Prostě na server se ti nepromítnou, vlastně oni se ti promítnou prostě tobě na obraz. Ano. A to se horste. Vyplatí. To je jako když si koupíš ožere, taky vidím ten jeho ožralý svět jenom on a ne my. Jo, multiplayer. Myslím si, že pokud se dělají zakázky, tak by měla být podmínka dodělat to celý pole a nejenom procenta. To se neřeklo. No, to se neřeklo. No. Tak ono, jako vývojář by to měl hodně těžký. No. Aby to šlo nějak. Jo, no. Seju Čírok. Já ho asi... A tady něco, když se podmítám. Seju trochu Číroku, abych se měl kde s kombajnovým ramponem otáčet. Jestli ti dva rozkoukají, tak jim Milan odkoupí pozemky. Aaaa. To bych se nebál. Taky ne.
Koubič už je tvoje reklamní okénko. Tak tak často nebejvá. Koubič už je žádné tvoje reklamní okénko. Není ještě. Já čtu, že jo? Ještě v sobě nemám dost pív. Aha, a já jsem zapomněl čurák natankovat, jo. Já taky, ale nemám moc. Ne. Ram pam pi ram pam pam. Jo. Kolik toho mi pil? Ty Savko, když dáš do žlice ten pytel osiva, tak se taky asi promění ten pytel osiva v osivové žlici, víš? No. To je na hovno. Já si seju. Jo no. Mně se zase minimalizovala hra sama od sebe, svině. No jasný, sama od sebe, vole. Ti píšou štětky na OnlyFans. Co? Zase znova do píči, co je, kurva? Zase znova píšou, jo. A zase znova. A zase mu píšou. A zas a pořád. A zase ty nadržené mám mini v okruhu 5 km. A za to mě. Ahoj Tome, nepíšte mu. Takže traktor nezní, a jak zní traktor? A je pak nějaká viditelná změna na FPS, nebo se nic nemění? Hele, vůbec nevím. Mně to přijde stejný. Mně taky. Co ty, Savko, nemáš nějaký propady FPS s těma shaderama? Ne. Takže je to furt stejný. Máme dost silný počítače, abychom to nepoznali, no, takže dobrý. Pokud vás se zajímá, tak se ptejte v chatu, bude vám odpovězeno. Se vám zodpovědět. Se. Kdyby tady byl ten mod na zapadávání, tak si myslím, že jsem tam furt, vole. To jo, no. Ale jsem tenka nedával ještě, protože to nechci nějak pojebat. A i tak, ahoj. Mám taky zase to takhle 25, proto mám víc už. Ale to musím ještě pak hodit, vole. A když se prosím vás dobře. Vole, mě, proč se mi to tady, mě se ta tečka vždycky zvedne a nese je kurva jedna. To když se zvedne, a když ho nese. Ona se zvedne sama, ty vole. Já se to právě ptám, mám slabší PC, tam je znát ke zdatné nastavení. Hele, uvidíš, no, když tak to můžeš dát pryč. Žádný problém. Chápeš, peníze nehrajou roli. Tohle pole kvůli stojí. No, nebo jak říká Savka, peníze nehrajou roli a kup silnější počítač. Tohle pole stojí 348 000 zlotých. Pěkný, ne? Tak to fakt nemám. Nemám. My tady jedeme na těchto těch kuskách. Ty vole, já se na to vyseru. Bude, Olikosi, ale až potom, až koupíš ještě vypít nějaký pivo. Je čas. Ty vole, to je na píču. Je pohle pozitím. A je. Savko, co máš ze střední školu? Normální agropodnikání. Agrovojebávání. Jo.
Já jsem na jeho plese byl. Já na jeho taky. Lituje do toho dneška. Já byl třízlivý. Že to bys nabil lituje do dneška. Tam jsi rozjel svoji kariéru, vole. A no to mě zajímalo, co by to řekneš teď, skončila. Aha, ty seš tak prolaný, to není hezký. Takže jdu na stejný obor, no. Stejně nejdůležitější praxe. Tak. To je ono, to je přesně ono, to jsou oni. Já ho beru, je traktor. Teda. Je, a kdybyste někdo chtěli, tak jsem vám, na Discord nahrál ten Ursusy, jo? Ten Ursusy. Ten Ursusa, co mám já, jo? Je to Ursus, Zetor, jo? Jsou tam dva, je tam stará maska, ta 40-ková i nová. Čau, jsem tu nový, jak se jmenuje mapa a jak se máte? Mapa se jmenuje Kolonie. Máme se dobře. Že jo, kluci? Ano, teď jsem tady soustředěný na setí. Pa, pa, píra, pa, pa. Musím být, co dělají ty oba. Tejo. No, to je sloup, no. Jo, já jsem ho nevzal, já jsem zabrzdil. Jo, jo. Co já tady tenhle? Noši, kupte si úlí a budete milionáři. Ty vole, já nemám na sadbu brambor, na což tam bych si kupoval úlí, kytíce. No jo, oba dva traktory, no. By mě zajímalo, kdy bez peci a za 10k odběhnete do mě docela taky. To není žádná sranda! To je vážná věc. Ano. Bylo by dobře, kdyby byla do konce dubna, no. Jsi vtipnej! Jsi vtipnej, tak tě ještě neznám. To je nápad, asi koupím úl. Ty vole, tomu zase někdo něco řek. Jo no. A budu mít zase další ten biznis. Jsi to je nápad. To je nápad uši. To je retard. Ne, on je jeden velký biznis. Ty vole, já mám 8 kubíků močky, vole, já nemám to. Gengi nadfekal. Ty vole, to bych to mohl hodit rovnou do pšenice a ušetřil bych za to, za hnojivo. No nic Milane, asi tě budu muset zbavit té tvé privilegie. Jaký? No že jsi hnedka v dluzích, protože já tam asi půjdu hned, vole, protože... Ne, koubiš mé první. Proč tady není ten velký na ty kurva, na ty úly? To. Já jsme měli pojezdiče Gostinický. Já myslím, že ten vozejk, jo? No. Není tady, ty vole, hlavně, že se furt ptám, vole. A chcete se ptat nějaký módy? To nenapadlo, vole, že bude nějaký je úl. Je, aspoň to bude těžší. A tak on ten úl je stejně drahý jak prase, jo, takže já bych se moc neradoval, Milane. Jasně. No to bys musel vzít dva úvěry, 3, 4. Solání pane, co větší biznes, no to jsou, ale to bych se musel zadlužit. Já se musím zadlužit tam kvůli tomu, kde... Kam zmizeli další 1500? Tvé, tak tady se kradou ušají, vole, peníze! Ty jenom peníze. Já si tak nesu rukama pítel brambor na pole, ale jenom pítel není. To je těch 1500, vole. Kundo. A jakýho roku, a co to připravím, to je šurák.
Ty bastarde. Solární panely jsou větší biznis, no. Jsem četl. Jako bych měl nějaký šotky na farmě. Má, no. Spíš šotky. No, 440, ty jo, to jo. 440 šotků. Jo, jedna tam to, jeden ten, co stojí 33 tisíc, tak třeba by se vyplatil ten tě 3 tisíce zlotých, ale při vole, by to kupoval za patroli, no. Záruky jdou splacené. To tady chlapci, jako si užijete, žijeme si dobře. Hej, to za hovno, děkuju za hoptání. To jsem řekl týpkovi na pouti. Jo, to jsi říkal, no. Ten, co mi za píčoviny. Hej, asi někdo přišel na návštěvu, ne? To je možný. Návštěvy neberem! Nebereme, nebereme. Bez nic, choď preč, satan, choď preč. Tak. Tak mám dost to. Tak to ještě hodit. A dělám zakázku. Co? Už mluví 50% zakázky. Hezký, hezký. 8 tisíc zlotých moje doma. Po na chvilku. Ako si tu žijete? Měl objevil zvukové efekty. Dneska si nesměl, co všechno mám jít na přijímačky, a když jsem zaslyšel, že potřebuju trojúhelník a kružítko, tak jsem se zhrozil, když jsem si vzpomněl, v jakém stavu to mám. Bude lepší si zajít do obchodu koupit nové. No jestli ne už. Ty je v pátek psá přijímačky, jo. Kdo to vymyslel v pátek? No ne, pamatuji si, jak ti tenkrát volal ten kluk a malej kluk. Ten vládě zase někdo volal, no. On mi vypisal na WhatsAppu. A když jsem nevím, když jsem mu psal, že si mě nepřestane jakoby neotravovat, ale jakoby, že nechci z toho si s ním psát, tak už ho zablokuju, neblokuju. Tak to zablokoval. Ne, už ho ti doby nepsal. To budu držet palce, ale jinak píšu je zítra v pondělí, že jo, to budu, čekaj, to bude držet, aha. A je napíšu zítra v pondělí, no ty vole, bych tak chtěl. Koubič se rozpláče a byl to ani začal hospodařit, ne asi. Té, možná bych dal ruku do vojně, že ti vypisoval ten Vojta Zelenka, tyjo. Bez tak. Bez tak mi volal on. Jo. Ty vole, jestli tak seká? To by se seká, jo? Ty vole. To výdení, vole. To jsem posral. Neposral. A zvedl jsi mu to? No, jo, zvedl, když on mi volal asi několikrát během dvou dní a akorát jednou promluvil.
Takže to, takže neřeším. To se nedivím, že bys neřešil. Co? Říkám, tak to se nedivím, že jsi to neřešil. Už ti někdo volá, protože jsi ve zvyku, že budeš cizí čísla. Někdo se nebo zbude a pak jenom čau! No, tak. Co bude za fadlok? Hm. Někdo má. To už jsme asi starý. Já potřebuješ něco? No, kdyby nový fadlok. Já děkuji tomu i zavolaj, víc. Než do nějakého čuráka z vás napadne. Mě nabil za autogen. Já už mám jiná hnojeno, já můžu... Já mám 60% zakázky. Počkej, mohu ještě odtočit se do, na louku. Co na louce? Hodit jí. Já si to taky budu hodit. Půjdeš si hodit, jo? No, hlavno, ale. Aha! A louku bych mohl hodit taky, no. Musím jít do tady. Rediskovat? Tady do podmíta, tak. Rediskovat vždycky nemám. Jedu, jedu. Jedu teď kolem Kuřbiče. Asi jsem se posílal. Jen už tam pere brambory. Tada, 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 a hula mi mít. Teď se hrabu v penálu, zjišťuju, že mám všechny pastelky zlámaný. No tak to je v prdeli. To byla nějaká písnička, ne? Co myslíš? Že teď autoerotika, když jsem se pojal něco takovýho. Jo, jo, pastelky do ucha, ne, vole? Ne, do penálu, vole. Do penálu, něco v suchém nebo jaký. Pastelky do penálu. Autoerotika, holky si strkají. Strkají pastelky do penálu, ano, vole. Jo, prsty do vlasů, jo, jo, jo. Co se nezjistí, jak hnědá pastelka je docela vzácná. To nějaký rap, tyjo, nebo něco takového. Jo, to když tam nabíjíš autoerotika, jak ho vyjede na YouTube. Kde je ten Kuřbič? Nevím. Tam má třeba dědu. Tyve, já si říkám, proč mě neslyšíte, já mám vyplej mikrák, vole. No to je debil. To odkoukla od Milana, viď, vole. Jo, jo, začal jsem milanovatět, no, ale ty, Savko, taky drž hubu, jo. Jo, přesně, je, vole. Hele, co ale, vůbec? Kolik zlotých se bere na jeden úvěr? 23 tisíc zlotých, to mi bude stačit. Máme tady prvního dlužníčka. No počkej, ještě si nepůjčil, hele, ještě sázím, ještě ale sázím. Ale přijde to, ale přijde to. Ale bacha, já to vrátím, hned jak budu mít, tak to vrátím. A to bude tehdy, až prodám mlíko. A kdo no, říkal, tak... že budeš mít? Kdo říkal, že prodáš mlíko? Já? Nic, hele, já vyvezu první ty sračky, pak vypláknu fekál, nebo odvezu mlíko. To je voňavý. Mlíkař nejezdí, víš, tady do tyhle ty kraje. Jo, mlíkař stejně pozná hovno. Cože? Mlíkař stejně pozná hovno. Přesně. Pam, pam, tyhle prášek mi vyšel přesně. Přesně. Úplně. Bude čokoládový mléko, aj to. Kouba začne ještě vychovat králíky a... A bude aj... Nejdu sem krát králíky. No, to dobrý. Si ne, co? A v Bergman šli, ale... A prej, a ta banka?
Požereme koubiče, hetka z kraje, on nám podepíše všechno, co bude chtít. Jo, no. A já si. Tyve, mám 8 litrů nafty v nádrži. Říkáš, to je hovno, koubiš, ne, mléko. He. A to nejste, vole, v čističce, to? Nic hoší, je to tu. Půjčit si. Mám první půjčku. 23 600 zlotých. Tada. Tudu. Ano. Aj je. Je, já jsem malým přijel zase. OK, let's go. Já si jdu koupit další pole. Aha. To je zmrt. Jsi spučil co? Ne. Ty bys na to viděl, ty kundo. Já jsem neviděl, ale ještě. Když jsme sklízeli brambora, mi se vrátila půlka, bo. Jo, on sklízel brambora, vrátil se mu půlka cený pole, jako, takže. Jinak jsme, jinak. Vítáme v kolonii. Ano. Už jenom nebyl. Já jsem pojel, kolik stojí tady to pole. To je sluneční, to je tak. Milan, a co Kubič, co to bude, kluk nebo holka? A Kubič, že uvěr. Ty, jak nebudu kupovat nic, vole, jebať. Stojí moc? No, co stojí moc, vole? Je tam stojí. Úplně návno plodina, vole, proč bych si kupoval něco ze slunečnicí, vole? Dobrý večer. Tak si koupím leda tak velký hovno. Dobrý večer. Kuba, koukej, koukej Kubu. Kde, kam, co? Kdo přišel? Ajo, ahoj. Ahoj, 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 ahoj. To bylo milý, až mi to ukradlo transfer. Ahoj, ahoj, čau, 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 čau. Čau, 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 čau. No, tak já taky hotovo. Ahoj ventilátore. Jsi na tom kurbič. No, jedu si pro osy, vody pro sardy. Já si dojedu na, na koupit. To je ti na kurbič. Dneska se volá s nejmenovaným člověkem a jenom říkám, no vy sácíte brambory, říkám jo jo. Říkám, no my taky sejeme brambory. Aha. A šlo mu to? A říkám, se, no u nás se seje, a říkám, aha. A jak mu to, hele, a jak mu to z toho pronta šlo ven? Já nevím. O, Ema je tady, ahoj. Mám se dobře. Jak to máš ty? Ne, já úplně, já vím, kdo to je, ta Ema, ty vole. Já tady minule rozdávala si random ty, co to bylo? Že ta už tady následuje dlouho. No, i peněžně, co? To, ne, to není výzva, to ani já to nemyslí. I co? Ale docela mastný, ale vyplatí se. No jo, tak já kupuju stroje, ještě jsem si nekoupil tu sadbu, že? Aha. Pojďte dobře, já nese je to. Já furt na pětku. Pětka furt. Furt plnej. Přesně. Co se je tedy gestát, ano. Pětka vlny. Ta 40 rychlé behy a už to valí. Chci si ji taky koupit, bro. No, dokonce.
Jeď to, že ty doma nemám. Akuiva. Haló? Haló? Přesně, to je moje oblíbená známka. Defekt. Jaký efekt? V penále mi dokonce vykouklo i druhý kružítko. No tak, tak záleží, jestli to máš, většinou máš dvě kružítka a chybí tě dvě stejné věci, vole. No to víme, že brambory se sádí, ale on to nějaký člověk neví. Dobrý den. Ahoj. No jo, taky já bych hodil ruku ven, no, nahoru. Ahoj kolego, kde pak tady jezdí ten krtek? Pane Trošek, pane Špěr, dostaj tričko. No až, jestli váš partner dáčí něco vřít a otevřít hubu. Co bude vřít hubu? Jaký tričko? Jaký? No, vidíš to, jak tady na Kubiči nahrává na smeč? Jaký tričko zás? Jaký tričko? No? Jaký zajímal, jaký tričko? Jaký tričko? Dobrý den. Můžou mě ty vidle pustit? Ne. Odpověď na otázku. Proč mě ty vidle chcou pustit? A no, vidíš to, třeba Emma se píše aký tričko. Ona by se třeba ráda objednala. Tak ať se objedná. Ale ona neví, protože... který. No protože. Už to zmázala. Víte co? Tutaj v popisku je odkaz buď na voňavky Spinar Farm, jo, jestli chcete. Jo. Bo určitě nemáte co pověsit do auta sobě, mamce, taťkovi, jo. Hlavně nevíš to sebe. Ti bylo nadšení, až tam budeme načít. No. Voňavky, tričko s tím stejným designem, jo, mrkněte na to. Only stojí 47 tisíc. Což obejma, gor. To mi řekni, že 9 pitlů to neunese, vole, krámě. A fandím ti, fandím ti. Neboj se, jak robarone. Že závaží. No jaký asi, no to je široký pojem. A ti pomůžu to zvednout, chceš? Počkej, stačí mi 7 kilo závaží. Ale ču? Počkej, závaží tour. Tady na tura závaží. Kupíme. Tyma, jedna paleta, jak nám dá zabrat. Počkej, já tam nevidím, protože já si kupuju závaží na tura. Si dám pronájem, protože nemám na tuto. Valo, urvi ho. Opa je to. Já potřebuji závaží na tura. Prej, koupíš pár dva traktory, dvě kabiny a jeden vzduch. Jo, 8124 zlotých. Už to dá ten píčus. Já jsem milionář. Koubič ví, jen se mu nechce přemýšlet, co? To nevím. Jo, a takže nevím. Nevíš. Nevím. Aha. Nechce mě na pokoji. Nemám šikanu. Jo, tak to by se to dalo. Aha! Teď ti můžu jak mít. To by ti šikanuje. Já ti pomohu. Ne, já už nepotřebuji, dívej, už to vnesu. Já kdyby to aspoň to vidle. Jo, fandím ti. Jo. To je viď. A jdem. Tady přejdu toho zeska. Vezu brambory, ne? Já jsem se pronajmout za 96 zlotých, vole, závaží na tura. Ještě ten fekal je tam můj, jo? Toho si vemu. Tak, už jsem tu zrzavou svíňu přejel. Ty vole! Já jsem chtěl přijít a oni přijde zprava! Kujvy! A jinak, kdybyste nám nechtěli tričko ani voňavku, což určitě chcete, já vím, tak ještě v popisku jsou odkazy, kdybyste si chtěli koupit něco dobrýho třeba do hry, jako jo? Třeba nějaký farmingy nebo nějaký DLCčko. Pozor! Bude vycházet nový DLCčko, jestli o tom ještě nevíte. Ano. To tam samozřejmě v tom odkazu potom bude taky, až to vyjde, jo? Jo. Kurva. Kde? Vypadla paleta. Brambory. Já tam taky jedu. No. Dobrý.
to jsem to skončil, jo. No a v tom odkazu kupíte něco si do farmingu od Giantsu a tím nás podpoříte, jo. A kdybyste náhodou nechtěli přes ten odkaz, tak můžete normálně přes Giants načukat tam velkým Spinar Farm a máte ten stejný efekt, jo. A kdybyste si říkali, no jo, nemám Steam verzi, já musím přes Steam. Nemusíš, funguje to i na Steamový verze, vyzkoušeno. Ano. Karel doporučuje. Nešikanu zatím, ještě tam nejsem, u někdo má přijet. No a tak teda, to, jak... Já bych hodně řekl, co? Ano. Je! Yeah! No to furt z toho padá, vole, já nevím, který hňup polskej, vole, nemohl na to dát, vole, tento nonc, paleťák na tohleto. Vole, jak to zní ten traktor, ty vole. Nech dej mě pokoj, vole, kupoval jsi to ty nebo já? A já. Banka, vypoď to, ty vole. Pěkně, co? Tohle pole stojí 155 korun. Za tohle pole chce stop tolik? No co bys chtěl, vole? To je vyfocený, já nevím, jak jsi mohl hodit. Počkej, vydrž. Dělej, ten traktor ujíždí do boku. No, tak už můžeš. Zítra mu má přijet žena, to teprve pak bude někdo šikrovat. Koubiš, ty už má ženu. Ne. Oh, ale se nás nevzal na svatbu, vole, píčku. Tak to zase pěkně bych chcel teda. No a přestaňte tady šířit fámy, vole, nebo vás nakoupu do prdele všechny tří. No to, ale to si říká kamarád. No jo, víš, on se zase bál, aby mu náhodou neubilo z rautu. Víš? No tak taky žádnej nebyl, vole. No jasně, vole. To známe. Hele, hostí, na oběd, hostí vole, na oběd je pozvat do KFCčka, vole. To bych se asi kurva prohnul, to bych vám radši dal pečený koleno. No to bych si kurva, tak to bych si kurva dal a to tvoje ne, to bych se volí se bylo vysněděný, vole. Ne, v prdeli, vole, to si říká kámoša, ani nás na svatbu Savko nepozval. Už tady šiří fámy, vole. Opak. Jo, no to už jsme taky zmila nemudělali. A to, že byli na ultrazvuku, ještě nikomu neřekl, vole. V zásadě takový to trapný ticho, vole, co ten koumíš řekne. Já teďka čtu čet, když na to serete, jo. Takže prej, v zásadě nejím biopotraviny. V mém věku potřebuji dostat do svého těla co nejvíc konzervačních látek. Jo, to je nápad. No, tak Milan si myslím, že je zakonzervovaný až, jo. Ještě píšu. Počkat se, ty o tom nevíš, aha? To je třeba blbý, že o tom ty nevíš, to by o tom měl docela vědět. Milane, no. Když jste mluvil do ultrazvuku, do koho se strefil? Kdy? No právě, že nevím. Asi v ten den, kdy jsme se zapěli natáčeli video, ty jsi tady nebyl. Když mluvíte o ultrazvuku. Ale to se nevím. Teď to začíná nabírat na grády. To se ne, a ne, když se natáčeli? Úterek? Pondělek? Ještě jsem třikrát pozdě z práce, vole. Co? Jsem byl ještě u naší. Na výletě. Nebyl, kdy? Vole. A kdy? No takže on nebyl. V úterý se nebyl nikde, vole. Tak v úterý. No to se nikde nebyl, vole. Tak pondělí. To jsem taky tak nebyl. Kecáš, vole. Ve středu to být nemohlo. To bylo včera. No, že on kecá ještě. A já jsem to tady taky nebyl. No ne, já jsem tady nebyl, tak jsem byl, já jsem byl u našich, vole. No tak jo, vidíš, já nebyl tady, nezajímá, vole. Tady jsem nebyl, ale byl jsem u našich. Byl u našich, chápeš to? Oplodin vaši vlastní matku, to je prase. To je debil, máma byla na noční, vole. Tak to bylo zákeřný, to bylo zákeřný. Ještě k tomu tátu, no pane bože. No co, tátu. No, tak... A co z toho bude kluk nebo potrat? No, nevím, ale z potratu nemůže zniknout potrat. Savko, kde máš Klárku, ta asi bez prše. Jdu se podívat. Jdu se podívat. A sakra.
Oni jsou stejně bez tak domluvený koupit. Bez tak? Co? Na prdel teďka. Co? A ty nic, co se tě netýká. Jo, ty dvě, vaše dvě, co nebo co? I co? Je co? I co? Ona se re po matonce. Ona se re. To na se re, hm? Já jim čekám, že tam hvízne ta zpráva, budeme oba dva malí. Ale už je louka na sklizeň. To byla i předtím. Kdy předtím? Ty vole, za takovou vlečku. Takový fasuněk za to za auto chce. A kurně. Kolik? 23 tisíc. Tak je debil. Hele, ale za ten malej fekal, taky chtěl 23 tisíc, jak mám v nájmu. Já mi se tady říkám, jo, ten bude stát tak 2000, vole, když má dva kubíky. Splet jsem se. Už nejde, proč mi tam na můžáku nefungují šadery. Na telefonu proč ti nefungují šadery, to nevím. Nám fungují v můžáku šadery. Já jsem tu. Ty hele, a v single playeru ti fungují šadery? Jo, já jsem si myslel, že mám peněz tak želez, ale já moc peněz nemám. A, jsi na tom mnohem líp, jak já, ty hňupe. No? Pejkou bych namyslel, že v klidu. Jo tak, jo, jasný, kopněte si do mě, do mrtvol se nejlíp kope. Jo! Ještě někdo něco? No jistě, počkej, jo. Už jsem tady, vole! A kurva. Jo, zavři TikToky a pojď, vole, pojď do mě. Bere vody, pičo, jdu do řadu. To si já, to píči, brďa. Je, to je debil. Ty brňavky to nejvíc bolí. No jo, no. No do píči. Víte mu haha do chatu. Škodolibě. Tak co, já mám hotovo. Tady ten zdržuje, vole. A louku nemáš, trávu nebo tak? Já ji mám i prohnojenou. A máš ne, ještě vyrostla. Aha, tak to mi jo. No to... Ty jaký nemáš, ještě vyrostlo. Takže to si ještě počkáš, vole. Já teprve sázím, pak ještě musím hnojit, vole. Já to taky dojedu na hnojit. To není jenem tak? Jenem tak? To není jenem tak, jako... Ahoj! Prc, prc. Herc, prc. Víš, máš pro, to ví, vole. Pro. Dusík špatné. Kurva se zase s tím pohnul. Ty konzole mají nějakou špatnou texturu. Mají, a nevím proč to dělá takovýhle bordel, asi... Víš co, jak jsou to ty brambory po bramborách, tak je to jasný, no možná ten bordel, ale potom jako už třeba nebude, až to bude. Ale když na to... Se musí. Když se na to podíváš, tak je to nějaký břečťan na toho? A to je to, jak jsem zavorával tu meziplodinu, co jsem tam dával na to. Aha. Počkej, ale když je to dusík špatné, tak čemu ta meziplodina byla na kerupiču? Na to, abys jí tam měl. No já jsem, víš co, z mého hlediska, já jsem tam dal tu řetkev olejnou, kvůli tomu, že prostě hold, vole, nemám kam dát brambory jinam, jo. Tak to posíl. No a co? Jo, jak já skupuji, já co koupím. Co je ve slevě? Nic. Jo, hele, aplikátor za fekal si můžu koupit, vole. No, za 90, ale myslím, že bys to tam připojil a... Bych si připojil a rozlomil, vole, ten. Rozlomil fekal. Tak jsme asi skončili. Děkujeme a... Posíláme klíčenku. Ano. No garita. A je v pořádku. Nogarita, živí ho. Já nechci třeba vyhledat odbornou pomoc. A co to je? Odborná pomoc, no Milanovi to prostý slovo. Věci mě nebere huby, vole, jo. Ty ptáku, vohoklobáku. Ty hovado. Nevím teda čeho, protože nic nemám. Vysoká poptávka z plátek. To je u tebe, vole, no. To právě. Já se jdu podívat, jestli teda prodám nějakou tu senáž.
Já se všem dal kravám a mrdám. Krávy se musí mít dobře. Tak já jdu vydělat asi peníz. Jo, hele, fekal. To je moje. No jo, na to má peníze, vole. Ne, já to si půjčil. Já jdu, kolik mi dají za to? Však to bylo moje. Tak asi není. Už není asi. Protože to je osivo, ne? Ty vole, kolik tam to je? No jasně, že jo. Já no jedno osivo, víš, ty... Hele, Milane, můžeš v tom obchodě přestat dělat bordel, ty už tam máš herbicid, osivo, jo, již taky tam je štěrka v tém, v garáži, jo, ta obchodníka. Víte? To nezná. Tak to můžeš odvěz do píče. Hele, nepíču, jo, laskavě. Hele, nemám k tomu obchodníkovi, tomu Vidřichovi koupit třeba pick-up a spod valem, aby jsme si mohli vozit věci dom. To by šlo. A stavka, ne. Ne. Tak ne. Ne, no, zavky se neptě na tohle, on ti řekne, že ne, ale... No ne, jako víš to, takovýhle vaky, osiva, hnojiva, abys nemusel vrlit na traktorem, jak to jo, tam. Kdybys nám hodili toho pick-upa. Zločku. Počkej, já... Z káru, počkej, ne, já se rovnou přepnu na vidří ducha. Vidří duch, ano. Já žádný dluhy nemám, ale... A nebudeš. Ty vole, mě přeskakuje, to není vyloučeno, to vyloučeno není. Nechám koupit toho pick-upa z toho expansionu. A jo, ten se tam bude hodit jako hajzl. Ty vole, tak to tady budu nakládat vlečku hodně dlouho, vole. A to mám co dělat. Tak, vidří, už tady má auto, kdybyste chtěli. Ova do jedna. A myslím, že jméno jsem mu dal příhodný. Vidří duch obecný, nebo Milan? Nech ty hračky na pokoji furt. Ty malý děcko. Jaký hračky, kurva? Furt čumíš na ty hračky, vole. Já si chci... Mám jí sebrat, nemám jí sebrat. Já na žádný hračky nekoukám. On čeká na to, až jednou prostě ho zebrá. Je, já jsem jí omylem zebral, sorry. Jo, on je průhlednej, vole. To je pravda, já jsem si všiml, že tam je v tom kanále. Pomluv, já celou dobu se při tom tlemí, vole, jak otlemenej vošoust, vole, jo. On se tlemí, jak ten vošoust, vole, na ty poště. Hoši, nekecám, já jsem dneska na ty poště byl, jo. Jsem byl zvědavý, jako co teda, vole, jako co to je, ne? Já jsem si říkal, tak je to asi, vole, ta karta z banky, ne? Když je to teda doporučený dopis, ne? Ne, ty vole, pojišťovna mi poslala, vole, dopis o tom, že mi ukončili pojištění, vole, už někdy v únoru. Oh. Ne, úplně. Aha, vy kreténi, děkuji, že jste to nemohli hodit do ty schránky, ne? Kurva, proč je to hnojivo tak drahý do píči? Tak si to kup levnější. A jak? Tak projeď palety, tam jsou třeba ty pitlíky, vole, co mám já na tom osivu, jak tam mají s hnojivem. A jo, ty. Víš? To se dá? Všechno se dá. Big baggy český jsou levnější. Vidíš, můžeš po pitličku, po 100 litrech, anebo tamhle paletu celou. A ta je divé, a ta paleta je levnější. Ale... A podívej se, kolik stojí ta paleta. Vzadu úplně to poslední. Čekaj, to tady. A jo? To není na Milana, to je na přemýšlení. Jo. Drž hubu. Tam máš 12 litrů a máš to poloviční cenu než ten, co si. To je vyšší. To je proutnice.
Aha. Ty vole, ale v té bioplynový stanice to nechci prodat, že jo? Jde to prodat, ale bude to trvat dlouho, víš? On se to bude pomalu učítat. A v té biomass energy? Tam to prodáš hned. Tak je to dobrý, tam je větší cena. Hej. He. A to je kde, ty vole? Tam nahoře, jak jsi měl farmu. Ty vole, jsi měl farmu, no do píči. Jedu. Já jsem debil. Já si půjdu ze svou lodí. To je podmínka. Ne, to není podmínka, to je fakt. Tak pro mě ta paleta, vole, z těch vidlí padá sama a teď to z těch vidlí nemůžu dostat, vole. No. Zákon schválnost. Ujebem den Montana. Ne vole, nemůžou udělat na tohle ten paleťák. Nemůžou. Nemůžou. Já v tom ty vidle odpřáhnu a bude po prdě. O piči. Ano, nechci jsem to říkat, ale bude. Ale, ale ženský už jsou v čudu koupit. Myslíš, jo? Já si myslím, že tady tajně jsou, vole. Myslíš? Jo, nemyslím to, že... Jsi hladí bříško. A jasný, vole, já to udělal ty, ale ty úplně neumíš to. To já zrovna ne, teda. Já nejsi tak dobrý střelec, jak ty. Aha. To právě, že kdybys byl dobrý střelec, tak se netrefíš. Já se netrefuju. Tak. Aha. Proč nemám vidět, kurva, to? Na louce ty vzorky, kurva. Když se musíš koupit, ne? Na tom satelitu se ho kupuju, ne? Jo. A i tady mám, jako teď mi tady píše spíš vymazat výnosovou mapu. Výnosová mapa jo, ale jestli to píše dusík a pHčko a tak, víš? No to mi neukazuje. Tak se, no, tak vylez, z toho menu. A už to jde. Vylez z toho menu a projdi se po poli, jestli to ukazuje. Už to jde, koupit informace o půdě. Ano. Tak kolik dostanu za 3500 siláže? Tak to jsem radši nechtěl ani vidět. Ty vole, skoro 9000. 9000. Hovado. Hovado, hovado. Jo, asi jsem se pustil. Jedu pro ten fekal, teda. My si myslíme, kolik dostáváme tisíc za tuto, ale ty vole, těch 9000 zlatých je úplně opiovno. Jo, no. To je právě ono, vole, jak jsi v jiný měně, tak se v tom vůbec neorientuješ. Jo? Myslíš si, že Bůh ví, co nemá, že máš úplný ovno, vole. Fekál, já jdu fekálovat. Vytáhneš mi taky, nechceš mi jaký vytáhnout jímku. A kam jí chceš hodit? No, někam jí hodím, nevím kam. Nebojí tam ještě ne. Ty jsi to koubič lisoval nebo co jsi dělal? Já jsem lisoval, no. Kulatý. Hranatý, malý. A máš ho nebo co to prodrátil? Ty já machej vyděděl. Co? Přesně. Nechal jsem si ten lis v nájmu, čověče. Tak už ho splácíš, ještě 5 let to budu splácet. No možná 10. Divat. Lis. Kolik za chvíli za nájem? To bude trávy, panečku. 2,5. Když ho budeš splácet, to je úplně hodně.
Ne, a tam máš jakoby 2,5 teď a pak máš denní nájem. No. Jo, a tady, když, to když máš den jako měsíc. No jakoby jo, no. A to naflákám tu močku do pšenice. Víš, jak mám ten John Deere Manurescens, víš, tak. Aha. No jistě. Petřím zahnojíva, ne? Jo, on šetří. Tak protože nemám, víš, peníze. Já nemám zatím žádný dluh, ale přijde to. Já jsem blbec, vole. Jo. Tak je for free na tých zetoroch. Pěkný večer, Dominik. Já si ale pokácím nějaký stromy a půjdu je prodat. Hele, hračka! Jo, to je celý Milan. Hele, hračka! Zeber, ne? Já sami spadl do těch náručí a sami 4000 mi tam spadly. Motorová pila stojí 4000 zlotých, to se mi nevyplatí. Pronajmi, vole. Ahoj, mruser. Počkej, a to jde pronajmout motorová pila? Povídej, nejde, to musíš koupit. Tak je to špíči. Jo, kolik je dáme stream? Ano. Ano. Tak to už ani již dneska nedáme, koukám. To ne. To asi určitě ne, vole, já ještě nemám hotový hodní. Zdravím, zdravím, dobré. Dopole jsem tu na zlé Petře, ahoj. Motorovou pilu musíš koupit, ale prodáš ji za úplně stejnou cenu. Tyjo, to je nápad. Koupím, pokácím stromy a prodám. Píň. Milan 2024. Ne, to jsem já na kolonii ponovní je. Dusík furt špatné, vole, já stejně tam musím hodit umělý. To píčí. Aspoň jich nebude tolik. Stejně ušetřím. Jo. Krásem sellout. Tohle je sellout. Pohnujím, aby měl temp level. Ty já se nemůžu vytočit do píči. Ty já se nemůžu položit na ten vůz, na to auto, to víš, z těch vidlí svině. Vítej ve farminga, Vítám i ve farminga. Oh.
Hej, tady hej. Hej, tady hovk. Jo. K tomuto pozemku nemáš přístup. Zatím. Pak si vás koupím všetky. Jo. Pinky přišel, ahoj. Ahoj, ahoj. Jsem z toho dina razil do značky, která nemá kolizi. Ne, už to hnedka na něho svádí, bro. Kudá. Milane, nech tu hračku bejt, aha. Práskači zasraný. Takže jsi vzal hračku. Nevzal jsem jí. To nebude dlouho trvat. Jo, to. Ale čeká ta na mě. Je o tom, že za hračku je koncentrační tábor, jo? Ty debil. Hej, pak, tak si já ten pozemek půjča Kubo. Ne. A jo, tady jsou ty sběratelky. Ne, to jenom je Milan, vymýšlí píčoviny, víš zase. Je pravda. Ne vůbec. Jak by mohl? Mráz, zkus taky točit tím volantem. Jo. K tomuto pozemku nemáš přístup. Jak to jít sem na svým ještě? To víš, já čtu čet, tak to tak řídím jako žralej, no. Jak tu četá prostě celou dobu ticho? Ne, je pravda. On si ho ještě v duchu. Ano, přesně. To budou výnosy, vole. A jsem z toho zajel do lesa, pro. To sbírání hraček by ses měl naučit řídit ve farmingách, protože řídíš jak ožralý. To jsme že... Tak úplně, že... Milan sice řídí jak ožralý, ale já řídím ožralý. Jo. No, to budou výnosy, jen to tam najebej. Pak ti to lehne a budeš mi popít. Jsou ty jedaři posraný. Jo. Ten se má chémí, ale... Co to krokáme, do půl desátý stream, nebo dílo? Chyba jo. Chyba jo. Chyba jo, a půl. Zdravíme. Ahoj! Lepší? Ano. Nejlepší čečejš. Já tam mám ještě tak jednu fůru, ty vole. A ještě mi tam zbyde, vole. 500 mi tam zbyde, Ne, do 10 asi nedáme. Jdu třeba KO. Já brambory, já jsem je nezasázil. Protože je sra? Jo. A je. Už mi volá cizí číslo, dobrá nebudu. Uvolaj TikToky. Nejde nějaký cizí číslo. Vem to. Tuhle hodinu už neordinu. Cizí číslo, tuhle hodinu. Aha. Tuhle hodinu už neordinu. Jedině, že bych si dal na doktora, vole. Jo, daj si na doktora. Na zdar, 30 korun. Já bych to zkusil, třeba je to něco důležité.
Nemyslím si. Ten, kdo je důležitý, jak na mě má, tak na něj mám telefonní číslo. Proto mi to nezvedá, aha. To bys mi taky musel někdy zavolat, ty hňupe. Jo, já to mám za prachy, ty hňupe. No, ty vole, 21. století a on má kredit, vole. Já nemám kredit, ty blbečku. Tak co máš? Placený, vole, ten tvůj zasraný operátor, vole. Jo. Podá hňup, vole. To je jako... Jo, aha, tak to asi nezvednu moc, no. Ty vole, já jsem zapadl. Jak můžu zapadnout čistý rovině, to teda nevím, vole. Hele, Milan už se zvedne palec, to je pěkný. Nezvednuj. No, musíš si koupit závaží, kura. Tak jen si koupil závaží, to kura. To tady necháme s autem, vole. Jak s autem, vole? Že to vydří ducha, my taky budeme chtít, ale víš, jako autovat. Ale počkej, já když začnu, hele, ono to vypadne, čum. Ne, zajď si proto závaží, hrajme reálně. Tak ani hovno. Mě to aspoň brzdilo víc, kurva. Vozeč. No, ještě úsek. A já mám jen tráči. Strašná mrtka, ty paletovací vidla. Jo no, přesně tak, jak říkáš. To je strašný. Dinky se na vábě houpáte. Já už kupuje závaží za tura. A tura? A tura. Chomík, jaký kurva fajný. O kurva chomík. Kde jde vypínat, zapínat Super Saiyan si ve hře? Jak se ten mod jmenuje, já už nevím. Já už vůbec ne, vole. A je to prostě nějaký mod rozšířený na toto. Někdo to na GSP vymyslel dát tu trubku na, a na to politizační vidle. To je úplná pičovina, to se mi pomalu nemůže trefit do toho. Ne, to je pičovina, jak jsi viděl, klasik. Nejlepší klasický rámeček a vždycky zajistíš, vole. No víte jo, tady když to zajistíš, vylez ven, vole, zajistit to, rukama. No hlavně to nemáš pevný, furt když to položíš, tak ti to leze, vole, to. No přesně. To leze nahoru. Ano, byl jsem na Techagru. Třikrát. A blil jsi na Techagru? Neblil. Malý. Kurva, vždycky zmáčnu nějaký tlačítko a zatočím. No většinou to je A nebo D. Čus pičus, dámy a pánové, moje přicházím z hrobu 23 měsíců, ooo. Oh. Bacha. Mrtvola. Já na to mám. No tak nevím. Zavaží, jo. Chomík, jaký kurva fajný. O kurva. Ten Ursus může do kopca. Ach, a Milan už má závaží na tura. A to závaží se dá naplnit něčím, třeba.
by bylo těžší. Tatarkou. Helman, prostě to nejlepší. Kolik máme ještě ty močky u těch krav? 27 000 za trávu, to je dobrý, vole. Pokaž mi svoje tovary. Kolik jsi dostal? 27. A pokryl jsi to aspoň nájem na toho orkána? No, já nevím, kolik byl. Orkán. Taky. Prý koukám, penízky ti ubývají. Hádej, komu ubývají penízky. Orkán byl... Za 698 zlotých. Mm-hmm. A já kdybych ho chtěl koupit, tak bych musel koupit i to, že jo, kurva. Nemám Aras ještě dluh, ještě nemám. Vlečku? Jo. To se... To je nasenář. To? Jo, nasenář, to škoda, že ta orka není třeba i na sila, že by tam flákl ten adapter třeba jednořádkový a jel. Mhm. Je ten orkan, který se mě se třeba líbí, tady ten starý hajzl. Fakt dobrý. Já přemýšlím, že ho nekoupím. Ale musel bych koupit tady vlečku a to je 13. A. Vlečka je 17. A, měl bych tady jedy. 16. 29, takže to bych jako eventuálně měl. Pi, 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 pi. Pa, ulevím. Kontrolní otázka, kolik máte v krvi alkohol? Nic, já nic. Nula. Chumík, aký kurva fajný. Tyva, to vymyslím jinak, kola. Za 19 000. Jak hlavní barva za 900? Tyva. To chci bez barvy, vole, pozink jenom. No. Ani pozink nedávejte. Drahý. Je to přírodní. Když prodám svoji červenou. Dostanu za ní 18. Prodat. Prodáno. Koupím si větší. Za 19 koupeno. Plus koupím tento orkán. Koupit. Bych chodil makr, kdybych na peníze. Ale nemám, nekradu jich tady ti dva. Já nekradu. Savko krade. Aha, tak jo. Tak on řekl, že ty, on řekl, že tyhle dva. Úplně že. Jaký si myslíte, že si koupí Milan Combine a proč právě X9? Barvy z Lidlu. No má co dělat chlapec. Bizon X9 Next Gen. A to si vem Milan, kdybych sem karal ty Rea módy, ho kudek. Počkej, to tady bylo třeba uklidit.
Takže ta močka snad vyjde i na tu loučku, člověče, to se mi líbí. To je píči. To je hra. No jistě. To já vím. Kurva, jsem mu dal nějaký. Vymluvám. Ahoj, Zapku. Ahoj. Dobrá si mě kašlat. Nevím, že jsem koupil to močka steče, no a co? No. Mě Evropská unie nehlídá, pač mi žádný dotace nedala, tak co? Unie zpčina, neserte se mi do rajonu. Kurva, tohle bude boj, tohle nakládání, vole. A? Pijeme kolu. Není to náhoda, že u jednoho stolu. Divím. Asi se divím. Co je to za piču, když smrdí a to čistí? Plní ta močka Euro 69, si píš močoviny tří prdele, tak no. Ty vole, to nemůžu těma vidlema naložit. Ten big naloží nejmo. Nemám teď to mý vidle. Tak vem super sílu a udělej to, že jakože jo. To se s tím nejebej tolik. Kurva, mám naftu, ty vole! To... Ty vole, ty já nemáš naftu, jo. Nemám, tak ta 40 papá, že jo. Konečně. Aha. Tak ta 30 nepapá, bo to mám furt první půl nádrž. Jste dávali nějaký nový už. Ne, furt to samý. Já jsem už nějaký písmena. 3, 2, 1. $395 zlotých. Já pěrdu. My na tento týden gymu, tak ten pita zvedá i šulinem. To je debil. Ty ses nepochlubil, že chodíš do gymu? No víš. Já dojedu to, dojedu. To to asi ukončíme, ne? Klidně. Okay. Jak chceš? Já jsem nějaký hotový. Nám je to jedno, nám je to jedno, my peníze nemáme. Já vůbec. Ten, kdo má peníze, ten má hezkou paní. Oloj. A ten, kdo ji nemá, ten mu chodí za ní. Kurva, já už nevím řídit tady v tom farmingu. Jel ve farmingu? Mají v reálu. Aha. Chci vidět, co děláte vy. Co? Chci vidět, co děláte vy. Co děláme my? Chci ho podívat. Já parkuju, já mám hotovo. A sousede.
Ahoj. Tak. Přepěl za tím druhým. Kurva, taky už by tady mohli ten barák dostavit, prdele. Víc, serou se s tím už od minulý série. Kurva, vole. Jsme už dvakrát krachli pomalé, vole, dvakrát jsme se vrátili a oni furt ještě stavijou. A! Co je čumíš? Co čumí ty pičo? Pojď sem ty, jo? Tam čumí na tu zahradu dáme, na tu čumičku dáme, no jo ty vole, prase jedno. Jo jo, to je hrozná zmíně, co? Hrozný prase. Jo, nevždej, hlavně, že máš kolo, vole. Ty vole, Zetora koupím za raketu. Jakýho Zetora, už to začíná, vole, už kupujou rakety. Raketou na Mars. Oje, poletíme zas, ty a já. To jistě, nepoletíme, jak se jde do postele, bude spát. Jo? No. A čo? Tak. Tak raketou na Mars. My doufáme, že se vám dnešní stream líbil. Pokud jo, tak určitě like, komentujte, pokud vás to zajímá, tak pište do popisku, teda do komentáře, tak. Já už jsem popletal úplně. Úplně mimo, jako. Jo, už jsem fakt jako docela mimo. Ty a já. Jseš bubič? V obchodě. Aha. Nakupuje ty pocasí. Co byste dodali, chlapci, ještě vypnu? Ano. Ano. Sdílejte, komentujte, lajkujte. A za pusu. Ano, ano. A trička a voňavky kupte. A DLCčko. A DLCčko. A bude nový DLCčko, jo? Ano, 30. Takže ještě jednou všem děkujeme, že jste přišli. Jo. U dalšího videa nebo streamu se mějte zdar. Ahoj. Ahoj. Ahoj, ahoj. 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 Ahoj.